Matěj Hádek. Den. Dý den. Dobře. Posadíme se na to, viď. Co pak? Mám trému. Proč? Protože už jsem dlouho takhle neseděl naživo před lidmi. A navíc jsem se zamyslel, že jsem slyšel o tom Hurvínkovi se Spejblem. To jsem rád, že jsi ze všeho vyprávění vybral zrovna Hurvínka. Mohl jsi vybrat hůř. Ale tak, že mě to... A co to je? To je proti trémě. Je, děkuju. To je takový... Má to chemickou vůni. No. No, že mě mrzí, že já jsem teda taky se přiznám, že jsem Hurvínka ani z Pejbla neviděl bez oblečení. Ale to asi zřejmě jenom proto, že jsme nezdíleli stejnou šatnu. Jo. Víš, tak to jenom tak. Chápu. Protože bychom se nestyděli před sebou. Hmm? Herci se nestydějí před sebou v šatně. Ani před Hurvínka by ses nestyděl, jo? Ne, nestyděl, naopak. On je prkenej, já jsem prkenej, takže... Jo, jo. Prakticky kolegové. No. Ne, takhle ty jsi vynikající, jde si třeba říct. Dokonce zanedlouho bude v kinech další film, kde hraješ. My se můžeme bát na ukázku, abys věděl, o kterém filmu mluvím, on točí hodně. Možná jsme to mohli dát mámě jako dárek. Co? No tebe. Má skoro kulatiny, dostane kulatý dárek. To jsem ráda, že se ti moje děloha hodí. Taková malá, roztomilá dárková krabička, ne? Vypadal jsi překvapeně, ale to z filmu, kde jsi hrál. Jo, jo, já už si to nepamatuju totiž. My jsme to točili v době pandemie, jestli se nepletu, a tím se to uvedení a všechny ty věci následný se to protáhlo. Takže už je to pro mě vlastně rok, nebo dva, rok, a už nevím přesně. A ty tam prý hraješ takovou postavu, která je něco jako rybička Doris, Hledá se Nemo? No, a tak to říká tedy. Ale hlavně tím, že... Mám takzvaně v boxu nebo v bojových sportech jsem odposlech vždycky ty trenéři, jak je prostě zápas a pak je, že uběhne první kolo a vždycky modrý roh, červený roh a něco si tam říkají, tak ten jeden trenér říkal tomu omlácenému zápasníkovi short memory, short memory. Prostě krátká paměť. Jasně. Víš, prostě... A to ty máš. No to má ta rybička. A tvoje postavička. No, proto mě tak říkají, protože jako já si nic nepamatuju. Jako ta postava teda, já samozřejmě si pamatuju všechno. Ale on má krátkou paměť, třeba zvlášť, když po něm žena něco chtěla, tak to hned neví prostě. Vlastně je to svým způsobem dar. Ano. Já přemýšlím, jak jsi přišel do zákulisí, jsi říkal, tady jsem strávil 8 let, z nich 7. Většinu... 7, z nichž většinu si nepamatuju. Neříkal jsem většinu. Říkal jsem část. Říkal 6, myslím. Ale to nevadí. Byly to krásný roky tady. Já vím, že Bořivoj Navrátil říkal, že pokud se ti třikrát stane, že jsi se svojí rolí absolutně zžitý, tak můžeš být šťastný herec. Jo, jo, to nám říkal. A ty už to měl... dvakrát se ti to povedlo? Dvakrát. Nebo už třikrát? A to jsem někde už... Dvakrát si už říkal, že jo. Teď si vzpomeneš, kdy to bylo. Teď to vidím samozřejmě už jinak. Optikou dneška, to znamená, že to, já jsem měl rád asi víc věcí, víc rolí. Jo. No, tak, ale je pravda, že Bořek Navrátil to říkal, blahé paměti, že když se to jako potká vyloženě s tvým charakterem, kdy člověk ví, odkud brát, a tak jo. A ty jsi věděl od malička, že tedy budeš naplňovat tohleto Navrátilovo přísloví, že budeš herec už úplně? To jsem věděl od... třetí, respektive čtvrtý třídy. Proč? No to já nevím proč. Nebo jak jsi to usuzoval? No ve třetí třídě jsem chtěl být šašek v cirkuse a vedle nás bydlela paní Emma Skálová, což byla herečka, hrála takový menší, nebo malý, nechci jí urazit, je napravdě boží. Dá se zahlédnout ve starých černobílých filmech a pak byla léta v Karlíně a tam mě takhle když jsem končil třetí třídu a ona se mě ptala, čím bych chtěl být. Já jsem říkal, šašek, cirkuse. A ona byla vedle na zahrádce a měla tam, jak se jmenou ty malý rajčátka, ty kulatý. Šery. Děkuju. A ona takhle tam měla šery rajčátka a takhle mi je podávala krsten plůtek a říkala, nechtěl bys být radši herec? Mi podávala ty rajčátka, říkala, je na to konzervatoř, můžeš tam jít hned po 8. třídě, není tam matematika. Takže paní Emma Skálová... Ona něco věděla o tvém prospěchu? Asi byla empatická. Empatická.
To je zvláštní u těch herců, že je tak děsí tematika. A takže tam jsi šel... Bývá to. A mimochodem... Ale třeba Martin Myšička, že jo? Ten... No, to je... Jasně, to je jinde. No, jasně, no. To je to trošku jiné. Nad kategorie. Ano. To je renesanční člověk, že má ještě... Kromě Damu má ČVUT nebo Matfis? Myslím, že Matfis má dokonce. Myslím, a ty jsi to měl nějak v gene? Tak najdou se takový výjimky. A ty jsi to měl v genech, myslíš? Nebo pátral jsi v rodinných análech nějak, že by někdo? Jenom snad, co mě říkala, tak prababička utekla s kočovnejma hercema. Ale? Údajně traduje se do naší rodiny, že jí jako její tatínek, můj pradědeček, že jí jako na konci vsi snad jako chytil. Tak to neutekla daleko. Ne. Ale že bylo asi 14 nebo takhle a no, prostě... K cirkusu chtěla, no tak to je jasný. Tyhle. Možná je chtěla jenom doprovodit za humna. Víš to? A najednou je z toho taková obájená rodinná historka. O, babka zdrhla s hercem. Ale pěkná, máš se na co odkazovat. No ale u tebe to šlo celkem hned, hezky to hrálo. No, já tady mám taky ukázku, aby jako z toho Dalibor nevyšel sám, takovou starší. Ne, nevykládej, neznáme se od včerejška. Ne! Táta není stavěný na ty tvý rozumy. Já se mu na jeho hodinky vybodnu. Ani jsem je neviděl, čestný slovo. Přišel nadrátovaný, Bůh ví, kde je nechal. No, ne. Jeď ho znám, jak pamatuje. Se namaže všechno postrácí nebo někde zapomene. No takhle jsem tě viděl na talentovkách na konzervatoři. No jasně, Dáda mě učil totiž. Byl asistentem pedagoga. Na konzervatoři všichni jsme ho milovali. A pak dají to na sebe. To je v pořádku, horší, když učitelé milují žáky. No, to už nejde jako v západní civilizaci, že jo? To už... No ne, tehdy to ještě asi... Tehdy ještě leco zprošlo, že jo? No, to ani nevím, jestli ty víš, že on jezdíval do Turecka takhle s těma školama a tam otec si vozil manželky. Blondiaty Turkyně. To bylo, to už to za nás ještě nebylo. To ne. Ale byl jsi ne nějak? Někde v Turecku, že jsi tam otec chtěl přivízt blondínu? Z Turecka jo. Si vozí blondýny. No. Já jsem si i přivez. A? No, chtěl jsem si ji vzít. A? Nevzal. A? Protože ona se pak obarvila na černo a já jsem, no protože já jsem se zamiloval do blondětý Turkyně, no tak prostě. Jasně. Já jsem nevěděl, že Turkyně jsou, nebo holky z Turecka jsou tmavý. Já jsem se zamiloval do nádherný blondětý holky a pak, když jsem tam za ní přijel do té rodiny, kde oni mě chtěli vydědit, protože jsem jim řekl, že jim udělám turecký kafe, tak to teda... To na mě koukali, když jsem zalil ten... Jo, to bylo strašný. Oni tam měli připravenou tu jazzvu, že? Jasně. A pak jsem jim řekl, že jsem přivez turecký med, tak to jsem spal ten den venku. To bylo tragický, no. Ale jinak je to doteď normálně známá herečka turecká. Ezlem, fakt. Já jsem si ji našel. Je teda pravda, že vypadá jako na svůj věk a že jsem rád, že jsem utek hrobníkovi z lopaty. Otec mi to rozmluvil. Hezké zážitky. Prosím tě, jaký byl Petr Čepek, jak se tak k tobě otcovsky choval? Byl strašně hodnej, tak mě bylo 15, to byla moje první role. Jsem byl v prváku na konzervatoři a to byl hrozně milej na mě. Jako no. A ty už jsi potom šel, myslím, z role do role? No ani tak... Jo, tak my tady máme ještě jednu ukázku, tam jsem tě viděl asi nejčastěji. Čistý. No, aby se i ty ostatní leskli. Ale potřebujeme nový přípravek. Zase, tak tady máš a přinesl jí stejně dobrý, ale levnější. To jsme to brali v druháku, tohle. No ne, mně se to strašně líbí, že to je na přípravek kolon. Kolon, no. Což ovšem znamená tračník. Potom to slovo kolonoskopie, ale to je úplně jedno. A jo. Pangličně to je výraz pro... No, aby si se pořádně pročistil. Ano, myslíš, že tady to pomůže? No to nevím. No ne, tak potom, ale tak jsi zahrál spoustu dalších Zrska v Tobruku a dalších spoustu rolí. Jo, nezapomenutelných, samozřejmě. Dokonce jsi měl hrát Mašíny, jsem slyšel. Mašínech? To nevím, to tak jako lítalo vzduchem, ale to bylo, tak jasně nabízelo se to, že jsme byli mladí, že už ani brácha není mladý, jo. Ale jsem rád, že to můžu říct. Ne, ale dej si tak, to ještě jednou, jestli chceš. Jako. Ne, ale že jsme tak, jak jsme bráchové, tak se to jakoby nabízelo a dávalo to asi z tohohle pohledu jako smysl, ale ty Mašíny se podle mě, vždycky se toho někdo chopil a vždycky se to nějak nepodařilo, co tak vím, dofinancovat. Takže
prostě jestli s náma někdo nějaký čas počítal, ale nesehnal pak prachy, já už přesně nevím, jak to bylo. Každopádně mašiny vznikly teď. To je pravda. No a to už. A doufejme, že budou dobrý, ale hraju tam. Ale ne mašina. Právě. Co tam hraješ hezkýho? Hraju Zbyňka Roušara. Mm-hmm. Zbyněk Roušar byl přítel z Deny Mašínové. Vlastně když muže ji umučili nacisti a ona potom byla po válce sama a po několika letech potkala tady toho Zbyňka Roušara, který byl válečný pilot, taky sloužil ve Francii, v Polsku, v Británii a byl to poslední konzul v Kongu. Někdy v roce 49 ho odvolali nebo tak a on se dal dohromady se Zdenou Mašínovou. Měli se moc rádi. Tak to. A pak dostal do životí, protože pomáhal jejím synům utíct. Ale byl amnestovaný, takže tam strávil asi 7 let. A to je krásná rola. Pak jeho stopa mizí. Zemřel někdy v 80. V roce 80 nebo 79. Hele, a bratr tam hraje taky s tebou? Krištof? Ne, Krištof ne. Krištof hraje v jiných spektáklech. Mimochodem, jaký máte vztah takhle sourozenecký? Skvělej, my se milujeme, ale to se ví, my to hrdě hlásíme do světa. Nebo kdy se tak milujete? Já si vzpomínám na historky z vašeho dětství a to úplně... Od Krištofových 12, kdy se mi poprvé postavil. No promiň, on to tady se nedá nic říct, ne, prostě. Pravdu. Ale to já můžu nic říct. Takhle, čisté muž je čisté. Ano, já jsem věděl, že jsi jako začal zdorovat, že jo? Ano. Do té doby zobil? No, a ve 12. A pak zbyl on tebe. Ve 12 letech on si vzal vodítko na psa s takovou karabinou, protože samozřejmě já jsem měl ještě pořád jistou fyzickou převahu, že jo? A on vzal to vodítko, roztočil ho a naslepo jako mě s ním chtěl švihnout. Já jsem mu nějak nastavil nohu a on mě rozsek kotník. Fakt to bolelo. No to věřím. V tu chvíli jsem věděl, aha, tak jsme asi parťáci. A tam jste se pobratřili. No vlastně, když se na to podívám teď zpětně, tak to byl asi ten zlomový moment. Jako ten poslední kamínek do té laviny hlubokého přátelství, která se strhla. Jo. Tam ještě třeba říct, že vy máte ještě třetího bratra. Ondře. Máme staršího. Ano, Ondře, který je lékař. Je to lékař, ano. Říkáš tak jako hrdě. To, protože to tak hezky zní, že jo, a teď všichni víme, syndrom bílého pláště, to je ano. Jako učitel a žák, pán Bůh a věřící a takhle, takže to, ale já ho znám bez toho pláště. Ten tě taky řezal? Ne, ten ne. Já on věděl, že ty životy budou zachraňovat. A funguje doma jako lékař, nebo? Jo, to jo, on se hezky stará o rodiče a takhle, takže když je potřeba něco, nebo je potřeba že jenom nějaká konzultace, většinou zavolám se k tomu, že z titulu věku mě něco taháš, třeba někde koleno, rameno. On říká, no, dobrý, to nech bejt. To jsem právě myslel, jestli má podobný přístup. No. Mám angínu, škrábe mi v krku, tak si vem šálu. No, právě. Tak počkej, až to přejde. Krásně se o vás stará. Jo, je hodnej. A vy jste taky dělali koalice, jakože dva bratři proti jednomu? Ani ne, vlastně. To my jsme byli s bráchou, starším s bráchou, jsme byli jako, v podstatě jsme vyrůstali jako dvojčata do nějakého určitého věku. Byli jsme od sebe jenom rok a 4 měsíce a pak se po té příhodě s karabinou na vodítku k nám přidal i Krištůfek. A s ním teďko jako často hrajete? No, počkej, hrajeme? No tak občas si spolu zahráte ve filmu, ne? No, už dlouho ne právě, už mi to jako chybí, protože nejlepší je chodit do práce s tím, koho máš rád, že jo? To je jasný. Aby se tam člověk nenudil. No, že jo? No počkej, a ty budeš hrát ještě v jednom seriálu, který půjde? Na Primě, myslím? Ano, jmenuje se Pod hladinou. Ano, a tam se snudil? Ne, tam se nenudil, tam jsem měl... skvělý kolegy. Já tady mám z toho už, protože to teprve půjde, tak zatím jenom fotografii. Jo. Ano, tak to je Matěj. To je dort, to je detail dortu, který přinesla Prima, když jsme měli první, nebo zástupci, nebo producenti, když jsme měli takzvaně první klapku. Ano, a to se ještě pokládám ty. Ne. Já to myslím, vypadá, jo, počkej, knírek. Ne. A myslím, mě to připomíná spíš Máru Adamčíka. Vidíš, já jsem si říkal, že to určitě budeš ty. No ale ty máš vztah k těm aktivitám pod vodou? Ne, nemám. To bylo poprvé, že jsme měli pár lekcí v bazénu a pak jsme vlastně šli v těch oblecích, které jsou do 40 metrů a mají záchranáři a policisté, tak jsme šli rovnou na jaře pod vodu.
Takže mi ten instruktor říkal, ale v pohodě, jako nestej se, když ti to nepůjde, jo, do tohohle obleku se chodí tak po dvou letech výcviku, takže v pohodě. Tak ty jsi měl jednodenní výcvik, ne? Ještě jsem slyšel, že jsi se potápěl s jakýmsi Jiřím Langmajerem. Nebo potápěl, otužoval. Ne, to už je dávno. My jsme měli, že jsme u Jirky, Jirka... Můžeš cokoliv. Ne, on má tam někde, kde bydlí, tak tam má nějaký skromný bazén venkovní, takový ten zatahovací. A ten měl 3 stupně a měli jsme nějakého instruktora a u Jirky jsme ještě s bráchou, s Krištofem a ještě jeden s kamarádem kaskadérem jsme měli no takový ten tu instruktáž toho, že končíš tím, že jdeš do té 3 stupňové vody. Jako, nejdřív se dejchá, že jo, a pak se tam jde jako do gangy. Prostě takhle všichni v zástupu. Pak jsi ve 3 stupňu, což pro Jirku byla jako radost, že on je starý otužilec. Pro Krištofa to byla taky radost a já jsem si říkal, no tak teď už tam musím do toho bazénu. No. Tak jsem tam byl, teda ty 3 minuty, tady mě začalo strašně bolet. Jo, ale mohl si zavolat bráchovi. No, a, no ale tak kluci se otužují, Jirka, že jo, Langoš i brácha, oba bráchové, ale já jsem se do toho nevrátil, jako zkusil jsem to, ale... A co tě to napadlo, jako líst, jako uvěřit těm dvěma? No, oni bráchové mě říkají, jako říkali furt, jak je to skvělý, jako na zdraví. Ty se otužuje. Já ten bazén znám. Jo, počkej, teď vlastně, ty ho máš. Ale jsem blbej. To je u Aduš a ono tam teďko kompletně se tam jako šetří. Tam třeba Langoš si večeři musí dělat ve tmě, protože to je elektrika, že jo? To je samozřejmě. A oni tam mají nádhernou infrasaunu, do který on chodí vždycky do toho bazénu, že jo, ráno pak do té infrasauny. A Aduš, nic, jenom na 10 minut. Protože se nesmí zapínat, že jo, to strašně žere. Jasně, víc, to je. Takže já jsem tam přiběh a byl jsem tam v ní 20 minut, tak jsem měl jako nějaký privilegium, ale takže tam je teďko, myslím si, že v létě ten bazén bude mít tak 11, takže buď v klidu. A Aduš zakázala cokoliv, takže já to pozor. Takže buď rád za 3 stupně. To je v pohodě. Vlastně je to štědrý. Je to vlastně. A už to na 5 minut vyhřívala, že jo? Rozumím, jest to zavřela. Jirka pak přišel, rozbil led. No. Jo, rozbil ti led, jo? Takhle byl to byl uctivej. Tam byla opravdu taková krustička nahoře. A on ti rozbil. Tak Jiříček ráno šel a ping, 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 ping. To rozbil. A dobrý, takže přestal si s tím. Neotužuješ se o tím. Ne, no. Brácha chodí třeba, Krištof opravdu chodí, má kamaráda, sportovce a zároveň Krištof občas trénuje. A ty chodí do Modřan někam normálně v zimě, si dají sraz ráno, v neděli třeba v 8 ráno u Vltavy a jdou se vykoupat a zaplavat si. V lednu. A já myslel, že ty jsi takový sportovec, ne? Že jsi takový kyborg trošku. Byl jsem, ale pandemie do toho hodila vidle a já už jsem do toho vláčku znova nenaskočil. Do čeho přesně hodila vidle? No, že se zavřeli se fitka a to já jsem chodil cvičit s mým velkým kamarádem, který mě jako ukázal, jak správně v tělocvičně nebo ve fitku, jak cvičit. Prostě, že jsem vždycky k tomu měl takový, jako, díval jsem se na to s lehkým despektem, na tu fitness kulturu celou, ale spíš to bylo asi tím, že jsem byl ovlivněný tím pohledem z těch 90, že to už je dávno jinak všechno, takže on mě naučil, jak správně cvičit i vlastně jako s činkama a jsem tam s nějakým přístrojem. No a když to zavřeli, tak on samozřejmě dřel doma, že jo, a já jsem spíš tadyhle čokoládička, tamhle bonbon. Tadyhle si pustím nějaký seriál. No a tak jsem jako vyměk, no. Tak se do toho teďka horko těžko vracím do toho řádu. V Krymě přitom bylo jako hrozně dobře, že jo. Já jsem chtěl říct, pandemie skončila. Právě už dávno. Čokolády. A jsou tady jiný problémy, zase člověk nemá čas si ani cvičit. No, to je... Čokolády podražily. Prosím? Čokolády podražily. To jo, no. Čokolády jsou super, no škoda, že se jich nedá jíst tolik. Kolik to je tak tolik? Kolik tak, jako bys si představoval? No tak, že jo, to je skvělý, prostě sedět večer u televize a dát si třeba celou tabulku. Jako víš, celou tu... Já to chápu, co je to celá tabulka. Dokonce jsou firmy, které dělají i takový ty maxi čokolády. No, je to... A je to furt jenom jedna tabulka, chápeš? No, a ty víš, že třeba máš někde ve špajzu? Vím, jednu. No. No, kdyby jednu. Ale zároveň víš, že ten cukr je zabiják, no, takže to je jako se vším, no. Třeba tamhle ten člověk vůbec cukr nejí, že ne? Jenže Dáda má úplně jinou drogu, že jo? Dáda má tu nejlepší drogu, prostě Dáda má dopamín.
z toho svého ustavičného běhání. A ten dopamín, to je zázrak, že jo? Co dělá v nadledvinkách, se to dělá, viď? Hm? Nadledvinky. Pastelní nadledvinky. Já ti mám takový nadledvinky. To jsi neviděl. Teď nevím, jestli jste ještě u fyzia, nebo už jste u gastronomie, ale... A tak proč neběháš? Takovej dopamin z nadledvinek. Ale jo, tak já se do toho pomalu vracím, no. Pomaličku, no. Teď jsem na... Čekaj, takhle, čokoláda, běh. Ne, teď jsem... Ne, čokoládu právě nejím a to málo sacharidů a zatím jsem na 20 minutách denně jako cvičení. To je dobrý. To je hned, to uteče a ani člověk neví. To říká o 13 kilometrech taky, dali. No, tak jasně. Ale dáde jiná liga ještě, že jo. Ten si zaběhne z jedné strany Prahy na druhou a zpátky, jo. A potom kolem Českého rozhlasu do kolečka. Tam dojíždí těch 7 kilometrů zbývajících. A ne, ale to mně se to líbí, já to fakt obdivuju, protože to je prostě skvělý pocit, no. Když už člověk v tom jako jede, to, že už těch benefitů je víc, než, ne, než těch... Jako... Nesmí na tebe nikdo zvát, no, to je celý. A hlavně máš i hezký kostýmky. Kostýmky, ano. Barevné. To ty myslíš ty legíny. Já jsem poslal tuhle do Českého rozhlasu, chtěli fotku těch legínů a napsala mi Iva Bendová, moderátorka. Dádo, víš, že jsou dámský. Ale jsi říkal, že Markéta to ví? No ví, no. No, tak co? Já mám jenom dámský oblečení, protože na to běhání... Pardon, na to běhání těm ženským dělají úplně nejkrásnější a nejlepší, nejfunkčnější věci, že jo? Pro chlapy vypadáš jak fotbalista, já to jako nesnáším, takže víš, takový ty trenky, ty jo. Tak mám všechno dámský, no a co? Co s tím mám dělat, no? Já jsem taky nosil kalhotky dámský. No. Ty jsi tak pohodlný, to si nemůžu to představit. Ale... Tak u tebe jsme to viděli v tom filmu. Opravdu. Máš nějaké doporučení? Je to skvělý. Bavl na krajky. Je to skvělý v poušti prostě. V poušti? Jo. Jsme kdysi dávno, už se spoustu let jsme byli pod taktovkou Václava Marhoula v poušti na Sahaře měsíc. Takže jsme ani nebydleli v hotelu, bydleli jsme prostě do resortu, v kterém byl ubytovaný štáb, ale my herci jsme tam směli jenom o víkendu, tak to bylo ještě 20 minut jeepem, takže jsme byli opravdu jako v dunách. A tam ty dámské kalhotky byly mnohem lepší, protože se ti tam nedostal písek. Kde jste tam brali dámské kalhotky? To jsme si přivezli z Čech. Vy už jste v Čechách věděli, že se vám v poušti tam no jasně. Do těch dámských nedostane písek. Byli jsme od... Marhol vás poučil. No, byli jsme, nechal nás navočkovat proti štírům a různým takovým... A vybavil dámskýma kalhotkama. Aligakucí a dámský kalhotky budou se vám hodit a... A vy jste všichni říkali, dej říkáš. Alex, některý samozřejmě, v životě ne. Ale potom jim to bylo líto, když se je nevzali. Fakt to je nejlepší. A všichni potom po návratu přešli zase na pánský? To já nevím. To nevíš. Když to nikomu zachutná. Jak si zvykneš, tak už to nezmění. Jo, je to tak. Já ti pánský legíny na sebe nevezmu. Ne, jasný, my bychom tě ani nenutili. Ono bys to k těm teniskám vůbec nehodilo vlastně. No, to je pravda. Ne, jsou krásný. Já mě zaujalo, Matěj, že ty o sobě říkáš, že seš líný. No, tak... Dokážu sám sebe tak otrávit, že nakonec musím mít něco dělat, jinak bych nevydržel sám se sebou. No, to bylo. To už není. Ta druhá část ty věty, teď už jsi jenom ten líný, jo? A teď už právě spíš jako s přibývajícím věkem, že jo, za 3 roky pade, tak to už člověk jako... Ten život je tak krátkej a tak hezkej, že prostě už ta prokrastinace není taková, jako bývala dřív, že jo? Že... Dřív bylo pro mě jako slastný se nudit a pak se trápit tím, že vlastně nic nedělám. Ale byl to takový začarovaný kruh. Jako. Já. Jak to už teď spíš, já se, jak jsem rád na světě, tak každá minuta v pohybu, jako v mém případě někde venku, je dobrá. No navíc jsi spořídil potomka, takže teď máš asi o zabavu postarán. No, je to tady. No to je hezký takhle. Je, no, tak to jsme na začátku, takže jezdím s kočárkem. To je pěkný, ne? Je, já jsem šťastný, každý den 15 kiláků. Ty neběháš, ty drandíš.
No, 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 tak to vychází 5 kráků na hodinu a tak ty 3 hodky jsem venku, takže to je 15 kilometrů denně od narození. Jo, takhle ty se dostáváš do formy. No, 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 nenásilně. Nenásilně. Jakože žena řekne a jeď? No, tak potřebuje třeba dospat noc nebo něco si vyželi třeba. No tak to máš takhle krásný. A užívej si to, protože říkal Dalibor, že 50 je strašná. Je to hrozný? Je to blbý, ale ještě 3 roky si to užívej. Je to super. To je pohoda, Štěfu. A pak 60 už je skvělá. No, pak už je to čím dál lepší. Já to vidím na tátovi. Tomu je třeba 80 a ten je rozjuchanej. No ne, ale že si váží života, že jo, víš, že v některý věci už jako prostě... Se říká, mám to za pár, tak ať je sranda. A co tak jako rozjuchaně dělá? Pracuje na zahrádce, to každý důchodce, ale že to dělá všechno tak zvesela. Z radostí, jako zvesela. Z radostí, no. Sice sotva leze, ale zase jako... Možná právě o to je veselější. Jo, jo, a to taky žiješ. A dokonce jsem slyšel, že budeš hrát dalším filmu, nebo seriál Bod obnovy. Ano. A tam mě zaujalo, že v Evropě v roce 2041 již není smrt koncem života, to je dobrá zpráva. Pokud z tebe zbyde nějaký genetický materiál, tak není. A je na to pojištění, že vlastně, který je možná je nepovinný, to si přesně vlastně už nepamatuju. Každopádně je zálohovaná psyché a když tě třeba srazí auto, tak oni tě pozbírají ten biologický materiál a tím, že máš zálohovanou psychiku, tak tě udělají znova. Takže jako ta absolutní vražda jako prostě už je jakoby, že není, no, ale je to... A já se takhle právě jednou probudím po obnově a tak dál. No počkej, my tady máme pár fotografií. Fakt jo. No jistě, to už máme, už dopředu takhle víme. Zdra, vypadá, že hraješ spíš veťáka, ale... No on právě si, když mu, ono to, no to, já, to je to tajemství, no to je potřeba jít do kina, no to je takový docela dobrý příběh. Jo, takže... Je i detektivní jako zápletka a takhle, tak se na to těším. Jsem sám zvědavej. Každopádně to bylo moc hezký natáčení. Jsem v roce 2041, jo? To je zanedlouho. No to je opravdu za chvilku. Dřív, než by si člověk myslel. Takže pak už nebude smrt, takže dočkat se roku 2041 a pak už je to v pohodě. No, ale víš, jak to je jako se vším. Prostě jako každá technologie se dá zneužít, že jo? A všichni jsme si rovni, takzvaně, jak se říká, někteří jsou si ale rovnější, takže tam vznikají z toho vznikají různý situace, které potom se dostanou do příběhu. Jo, takhle. A kdy to má mít premiéru? No tak to já přesně nevím. No právě v tom roce 2041, ne? To ti bude 69. Co jsi měl z matiky? No kolik ti bude? No to já se ptám, no, co jsi měl z matiky? Já to spočítám do zítřka. Jo, takhle. No vždycky za jedna. Mě to bavilo, ale pak se to zvrtlo a šel jsem na konzervu taky právě, protože tam není matematika. No. No takže si počkáme do roku 2041. Ne, já si myslím, že to bude příští rok a že by to mohl být hezký film. Asi takovej sci-fi už tady dlouho nebylo a to natáčení bylo, jako český sci-fi, to natáčení bylo náročný, to je pravda, ale bylo to zábavný a bylo to s fajn lidma. Andrea Mohylová, kolegyně moje, ta hraje detektivku. Václav Neužil taky hraje člena jiných bezpečnostních složek z budoucnosti. A tak. A moje maličkost. A tak. No. Říká skromně Matěj Hádek. Děkuji. Tady se prý potí ruce, kdybys potřeboval tak Dalibor. A já tady mám svůj ještě tady. A ten už bude vysušený. Já mám hosta, ten už se ale bude myslet, že jsem nemocnej, to vůbec, prosím tě. Ty máš schovaný pro dalšího hosta? No mám, jasně, celý balík tady mám. Dobře. Dobře.